nad LA Kings. Prohra s Anaheimem. Dneska, jak to dopadne se San Jose, zatím nevíme. Pak zamíří ještě hráči Canes do Seattlu, Colorado a Tampy a bude to dost možná s vítězstvím z ledu Sharks, protože Martin Nečas dává gól 5 minut před koncem třetí třetiny. Český forward přebruslil obránce Ferrara, krásně objel i branku a s trochou štěstí zasunul kotouč pod betony dneska jinak výborně chytajícího Blackwooda. Marně tam blokoval prostor na bližší tyči back Kyle Burrows. Martin Nečas dává teď Caroline